možná jsou trošku mentálně tak na 16-17 let, ale... Proto je to prděl. Oh no. Boys, jsme v Miami, je 9:13 a tohle video možná bude fakt to nejšílenější video, který jsem kdy v životě natočil. Víte proč? Moji nejoblíbenější youtubeři jsou Whistling Diesel, Danny Duncan a Jake Paul. A já s Jakem Paulem a s Whistling Dieselem dneska letím z Miami tryskáčem do Fort Myers za Danny Duncanem na jeho ranch, aby jsme natočili tady tohle video. Nevím, co se teď děje, boys, ale tenhle kolab možná bude ten nejlegendárnější v celé historii YouTube. Nemůžu se dočkat, nevím, co od toho mám čekat. Já tady teď sedím pořád v autě a nevím, co se bude dít. Takže borci, připoutejte se, nachystejte si jídlo a užijte si, doufám, že nejlepší video na mém kanále. Pokud nevíte, kdo je Danny Duncan, tak Danny Duncan je takovej hodně bohatý americký vesničan, bych to řekl. Je to člověk, který vydělal 150 milionů dolarů jenom v merči minulý rok. By the way, merch bude brzo. Ale ne, tenhle týpek má ranch tady někde na Floridě a dělá prostě nejvíc crazy shit, jo. Dělá si tam co chce, auta rozbává, všechno tam vybuchuje. Prostě je to také nějaký vesničan, kdyby měl 3 miliardy korun, jo. A Whistling Diesel to stejný, akorát on je někde v Montáně a většinou rozbíjí a nějak úplně extrémně modifikuje auta. Od tanku po Ferrari úplně všechno ničí, vybuchuje zase a dělá prostě nejvíc crazy content. A Jake si dokonce od něj aj půjčil tank, když měl ten zápas proti Nateovi Diazovi, tak přijel do té arény v tanku. Tady to máte od redaktorů z televize. Velkolepá show, příjezd na armádním tanku a desetikolová bitva, ve které o vítězi museli rozhodnout až sudí. To vše nabídl dlouho očekávaný boxerský souboj mezi jedním z nejsledovanějších a nejlépe vydělávajících youtuberů světa, Jakem Paulem, a legendou UFC Natem Diazem. K bojovým sportům okázalé nástupy do ringu či oktagonu patří. Třeba britský boxer George Groves před lety přijel do Wembley londýnským autobusem. Teď ale všechny trumfnul youtuber a boxer v jedné osobě Jake Paul. K boxerskému zápasu s legendou MMA Natem Diazem přijel na válečném tanku. What up boys, máme tady fight day. Teď je 6... Borci, je 6:40. Jake má zápas v 10 večer, teď jedeme k aréně. Nevím, co se v tomhle videu bude dít, snad to bude zajímavý a snad to bude skončit tím, že budeme slavit Jakeovu výhru, takže let's go. Spending that time, Dallas, Texas. The American Airlines Center is absolutely jam-packed, completely sold out. I mean, look at this. Jake Paul has arrived to the American Airlines Center. He's prepared for war here tonight. Ladies and gentlemen, we are ready. Here we go, 10 rounds. We don't know. Yeah. Yo. What the fuck is up? Yo. Jake Paul said he would stop Nate Diaz. Problem child, Jake Paul! The problem child beats the gangster!
A jak všichni víte, tak Jake taky byl takový trošku magor, když natáčel tady ty YouTube videa, jo, všechno pořád zapaloval, vybuchoval. Prostě všechno jsou to extrémy, kámo. Všechno je to nejšílenější, nejextrémnější. YouTubeři jsou magoři, kteří nemají prostě limit. A když tady ti tři magoři, Jake, Whistling Diesel a Danny, se spojí do takového trojúhelníku, tak vznikne Mariánkovo další video. Tak vznikne prostě nejvíc extrémní kolab, co jde. A o to se dneska pokusíme. Nevím, co se stane, ale brácho, těším se jak pánko. Teď jsme 10 minut od Jakeovýho baráku, takže ho jdu vzbudit, jdu mu dát facku a valíme směr letiště, tryskáč a naranč Dannyho Duncana. Samo se snažím natočit nějaký hezký záběr, to jak to tady vypadá, to je strašný ghetto, ty vole. Co se to děje, kde to bydlí ten Jake, ty vole, já jsem myslel, že to ještě má peníze, ne, ty vole. Jsme u Jakea, boys, takhle to tady vypadá. What up, fam? What's up, baby? Good morning. Okay, já dneska budu ten, kdo přinese energie tady do tohohle vlogu, jo? Ale je prostě brzo, kámo. Prostě brzo, ještě počkejte. Fuck you, John. Bro. I see how this shit's gonna go today. Yeah. Thank you, man. Good morning, how's it going? What's that? Dude, y'all guys up here. We went like this. Čumáme, boys, jsme ready, takzvaně. Ty vole, tady ty B-roll, to vůbec není lehký dělat, ty vole. Ty se musím vracet k tomu. Why is this smoking? Please observe the seatbelt and no smoking signs. Whoa. It's just getting more smoky in here. Yeah, she's acting like this is normal. Sick. Oh, fucking live. Bro, it looks like they're put that in the cockpit. How are they gonna see? They're just fucking hotboxing the front. Nevím, kde jsme, pořádní, kde tady na Floridě, ale jdeme najít Dannyho Duncana, kámo. There really is a bunch of old people here. We just took him to Danny's place and just roast absolutely everything. I think he gets away with everything because it's only old people. So like, he's the only young person, like what are they gonna do? Like they're powerless. Bro, why does he have a gun? Nah, bro, see, I don't know about all this shit, bro. I don't know about all this fucking YouTube shit. I might go home. I'm not gonna get paid for this. Jsme tady, boys. Jsme u Dannyho Duncana. Daniel! Good to see you. Daniel! Good to see you. What's up? What's up, man? Are we just gonna, like, sit in a circle until we come up with some dumb shit, or? No, you guys have something. We have a bunch of random shit we can do. Nah, that is fucking... That's sick, bro. Bro, co se to nejúpiči děje zase, ty vole. Jsme letěli s mámy tryskáče, jsme se dívali na Codyho, jak se projíždí s Danny Duncanem, vole, v Dickmobilu. Very nice. My own, I'll start a bike. Don't worry guys, I'll be there. Kámo, to si ze mě děláš. Prdel, ty vole. Klasicky Jakeovi to zdechlo po 5 vteřinách. Smerde, kleba. Look at him. Ty vole, oni tady teď jedou do města jako banda, to ani nechci říct, prostě taková vole, vesničany tady vole si pičí
největší po florickém městě. I feel like what we're doing is illegal. I don't think so, honestly. To jsou prostě, vole, miliardáři, co se tady užívají na vesnici, vole, s babetama, kámo. Ať jsme tady u toho Dennyho Dunkinova shopu, brácho. Denny si vydělal 150 milionů dolarů minulý rok jenom z merče a tady na tomhle tady řídí, jo, brácho. Tohle je nejvíc random město na celém světě. Já vím, že tady z těchto videí jste zvyklí na Miami, LA, prostě Puerto Rico, nádhera, všechno. Ale tohle je pravá americká vesnice, kde banda hrozně bohatých mladých lidí dělá prostě p***viny jak normální kluci na vesnici. I když nevím, jestli tohle je zrovna ten nejlepší způsob užívání si, ale je to prdel. Tady jsou ty motorky neregistrovaný, tak je musí ho naložit a odvízt zpátky. Tyba, ale ti policajti tady very nice, žádný tikety, nic, prostě jim řekli, hele, mluvím vaše videa, ale tohle prostě nemůžete dělat, brácho, to nelegální, budeš sedět, nebo to nalož. Very nice, Miami, Florida, policajti. Guys, you're blocking traffic. No questions. No questions. Don't fucking talk to him. Don't answer questions. I know that guy. He's my neighbor. GTAčko in real life, very much. Very nice. Borci, dal bych si burgera, ale bohužel nemůžu. Začala mě nová dieta, takže já dneska nežeru. Do té doby, než se nevrátíme do Miami. Okay boys, teď jsme tady na nějakým ranči random a... Já bych musel říct, ahojte borci, to nezní moc dobře. Boys. Borci. Ok, borci. Ok, borci, teď jsme tady na nějakým ranči, kde asi něco vybouchne, exploduje, doufám, že to bude epický, kámo. Já nevím, tady je fakt 110 stupňů, kámo, komáři všude, vlhkost, užijte si to. Demolition derby? We can do a nice little demolition derby. Yeah, what the fuck is happening, bro? Come on, bácho. Roll the windows in. I am not the whole business. I think we should roll the windows in. We're gonna get caught in a dust storm. Holy shit. Dang. We gotta bust this bitch. The Team 10 van about to go nope. Team 10 van up in this shit, dog. Team 10 van? All right. Damn! Something went red. Holy crap. That was fucking sick, bro. Jako není to moc špatný, ty vole, viděl jsem horší fender bendry. A i v Brně, ty vole, se šalinou. Not bad, vole. Předtím, než otevřete dveře
u auta, tak si vždycky rozhlídněte, jestli za vámi něco nejede, nebo to může takhle dopadnout. Nah, see, that doesn't look like that's a very nice animal. No, they're cool. Trust me, dude. You gotta experience it. They're the best. Fuck. You can ride them. You want me to ride it? No, you can't. Yeah, yeah, you can ride this one. No shot. Well, shit. No shot. Nah. I just got 100 drip this shit. Then I would. Oh, shit, dude. Whoa, what the fuck? Yo, yo. 2v1. In the gap, shining on my ass, yo, snap. Bitch, shining on my ass, yo. Alex, when was that great emu war? They were like shooting these things and they weren't dying. Australia. Yeah, in Australia back in the day. It's like a real thing. Dnešek už nemůže být divnější, kámo. Co se to kurva děje? Here. It was my idea. This is so chaotic. How do you say fucking insane in Czech? Tohle je kurva neuvěřitelný. La kurva neuvěřitelný. Přesně tak, ty vole, já nevím, co to je, vole. Yeah, he's like the most famous person in Czech. Oh, yeah, so whatever we're doing. So with... he has 5 followers. Hey, yo! Kurva, hele, on to tak nemyslel, lidi. Je vás hodně, fakt. Rosteme fakt neuvěřitelným způsobem. Takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho dejte. Protože teď jsme hitnuli 650 000 odběratelů a zbývá jich nám... 350 tisíc, takže prosím, vole, prosím, já ten milion do konce roku chci, klikněte na to tlačítko, já vím, že 54% z vás, co tohle video sledujete, nemáte odběr, tak ho prosím dejte, co už víc tady pro vás můžeme udělat, ty vole, děkuju. Oh, it is on fire, dude, dude, it's on fire. It's on fire, but oh, like, stop, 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 stop. Why do you flip it like that? That is so bad. It's gonna fucking explode. Tak jo, boys. Takže teď jdeme skočit do vody, ale asi to bude nějaký Danny Duncan style, takže skočíme asi z mostu, ty vole, nevím. Asi teď chcípnem 150 stupňů. Let's go. That was good. How'd it feel? Felt like Tommy Fury punched me. Let's mace you now. We'll mace you. Lidi, co se narodili na Floridě, nejsou normální. You good?